A děti, nebojte se! Tak, Jozu! Jak nebojte se? Jen se bojte! A když jsme v pekle! Ale! Nás tady máme! Na mě se podívej! Jirka a Filipe! Asi bráchové! Výsazy! Tak kluci! Výsazy, nezdržuj to! Jak nezdržuj to? Každý z hříšníků má právo vědět, proč ty co jen zjistíš? Tak co? Zlobil jsi! Co se lžeš? Pojď sem! Zlobil jsi! Ale já to vím. Ne! Já to vím moc. Víš jo? A budeš ještě zlobit? Nebude! Tak to jsem zvědavý, co na to řekne Luci. S takovým svatým písenářem. Pěkně si tě poznačím, je to můj brácha. Takže zlobíte oba dva? Že jo? Tak už nebudeš zlobit. A nebo zlom, můžeš tady rovnou zůstat. Chceš? Vaše veličenství. Já se bojím. Počkej, tady projdeme. Neboj se. Neboj se. Co pak tu máme za krasový? Zlobíko! Tak ti řeši. Zlobeníčko! Holčičko! Zase zarobí! A další! Lucie, postrachni se! Ano! Vítej si ty ruce z kapás! Jméno. Lucie. Lucie, ano? Fuj! Ano. A může... Neboj se! Moc ne. Jestli si nezlobí, a zítra vás čeká! Já bych šra... Aspoň jednou byste nám mohli dát, ne? Jako nástup! Ale pak je vás, co panáčko. Kde jak se jde Počkej! On ti spadne! Ty! Kolegové, pojďte! Podívejte se! Co to sem zase přišlo? Francouzsky! Pojďte! Poradte si! Bakore! Podívej! Pamatujte, ďáblovi se musíte dívat do očí. Kdo se nebude dívat, toho nemoc platí. A já jim se to žádám! Máme živý úmysly! Ale hříšníků je tady dost. Klopěj oči. Tak ty budou mít nějaký pěknej, ale pěknej prkůšmy. Co máš? Ne, no. Máš? To je dobře. Viktorka a? Viktorka a Jana. Hodně se bojíte. Já vám to vidím na očích, že se bojíte. Protože nemáte čistý svědomí. Takže vy budete na váhu. A na Jarmilky Viktorku tady máme záznam v knize. Vy tady máte broutek. To ty trošku víc. Jen si udělejte obrázek. Možná 20 vypije.
to vidět? Chceš to vidět? Takže víš, o čem to je. Takže na váhu, obě dvě. Ne. Nějak moc řečí máš. Dokonce do 6. Takže to znamená, že musíš 6krát chodit zkoušet za týden. Tak to je skoro každý den. No, vidíš? A co brácha? Brácha chodí ještě ještě? Do první třídy. Aha, takže ty jsi šesták, ty budeš 6krát týden asi. A ty jednou. A